Tak, kolegyně a kolegové, vítejte tedy na dnešní prezentaci studia na středisku Iberoamerických studií Filozofické fakulty. Já se jmenuji Radek Buben, jsem zde odborným asistentem a vítám vás tedy na této vlastně bohužel virtuální prezentaci. Víte všichni, jaká je tedy situace, také bychom rádi prezentovali naši fakultu někde prezenčně v jejich tedy prostorách, tak abyste i věděli, kde se vše nachází, pokud nejste zejména z Prahy a tak dále, abyste měli větší jakoby kontakt s tou institucí. Bohužel to nelze udělat jinak než takto. Já se tedy hned na úvod zeptám, vidíte prezentaci PowerPointovou, je tam spuštěná nyní, je to tak? Tak to je tak, vidět. Tak výborně, tak to tak je, výborně, děkuji. Takže já jsem ji tedy nazval pro tyto účely, kde jinde studovat dějiny Latinské Ameriky v souvislostech, otazník. Ta odpověď je jasná, jedině na Filozofické fakultě na středisku Iberoamerických studií, jelikož v zásadě nikde jinde v republice neexistuje studijní program, který by podobným způsobem, a to ani vzdáleně podobným způsobem, se koncentroval na v podstatě historický vývoj tohoto regionu, navíc ještě, jak uvidíme, i se zahrnutím regionů jiných, to znamená zejména tedy Pyrenejské Evropy, nebo chcete-li toho Iberského poloostrova, z toho i ten název toho centra, a současně také dějin vlastně Ameriky Severní, jejíž součástí je i Amerika, tedy Latinská, Mexiko a jsme Střední Amerika, ale také toho anglicky mluvícího světa, to znamená Spojených států, zejména ta Kanada tady už asi tolik ani okrajově zmiňována není. Ale je to studium vlastně atlantického prostoru v historických, ale souvislostech, a ty souvislosti jsou opravdu interdisciplinární v tom, že, jak záhy tedy sdělím, my se koncentrujeme také na studium vlastně nelatinského aspektu tohoto světa, to znamená indiánských kultur, předkolumbovských vlastně kultur, to znamená dějiny vlastně amerického kontinentu, ještě než byl latinizován v podstatě. A stejně tak tedy jinou tou souvislostí je určitý kulturní tedy přesah, který jde mimo to standardní chápání a pojetí oboru historie, tedy tak, jak se obecně všude na světě vyučuje, to znamená, máme tady také nějaký literární background a samo to pojetí historie v sobě obsahuje určité tedy prvky etnologie, eventuálně historické tedy sociologie, kterou bychom mohli chápat buď jako součást historiografie, ale svým způsobem taky jako samostatnou disciplínu nebo jako součást sociologie, se záleží. Naše tedy středisko, první věc důležitá, kterou bychom měli sdělit ohledně toho fyzického umístění, protože se nemůžeme fyzicky sejít tedy dnes, tak sídlí tady v Hybernské ulici, již léta, je to tedy stabilní základna ve Šporkově paláci, to znamená v centru Prahy, v nádherné barokní tedy budově, to znamená nesídlíme na hlavní budově Filozofické fakulty, sídlíme tedy v tomto paláci a co je také důležité už na úvod povědět, zajišťujeme pouze magisterské studium. To znamená, u nás se nestuduje studium bakalářské a samozřejmě zajišťujeme také studium doktorské, ale počítám, že toho se tam ten dnešní den tolik týkat nebude, tam už by pak, pokud tady někdo je kvůli tomu, bych opravdu odkázala nějaký osobní kontakt s kýmkoliv z nás. To znamená, zajišťujeme pouze dvouleté navazující magisterské studium. To je velmi důležitá věc. Pokud by zde někdo tedy byl kvůli studiu bakalářskému, v daný moment prostě toto studium akreditováno nemáme a zatím není ani nějak výhledově plánováno. Je to prostě magisterská katedra, to znamená dvouleté navazující studium. Já začnu v podstatě prezentací toho pracoviště jako takového
a potom bychom se podívali na další věci. Současně vy, pokud byste kdokoliv z vás měli nějaký dotaz už během toho mého výkladu, neváhejte a ten dotaz buď tedy je-li akutní nějakým způsobem, nebo cítíte, že je akutní, tak ho klidně vzneste bez jakéhokoliv hlášení, protože já teď, jak mám tu prezentaci, tak vlastně nevidím úplně ty vaše aktivity tam hlásící. Bude to sledovat tedy naše studentka, kolegyně Anna Libánská, které pak já dám slovo, aby vám prezentovala studentský život na SIASu. Ale pokud byste cokoliv chtěli, tak se buď hlašte, anebo pokud bychom si vás nevšimli, nebo by to bylo opravdu něco akutního, normálně do toho vstupte. Jo? Zapněte si mikrofon a do toho mého jakoby výkladu nebo té mé prezentace kdykoliv vstupte. Není s tím žádný problém. Jo? Není důvod tady, abychom se v tomto nějak omezovali. Středisko iberoamerických studií tedy je průkopnickým pracovištěm opravdu pro studium Latinské Ameriky a její historie v souvislostech na území vlastně nejen bývalého Československa, ale v zásadě v celé té, zejména tedy postkomunistické, dnes jakoby postkomunistické střední Evropě. To znamená, je to dosti ojedinělé pracoviště, bylo založeno v roce 1967, což nebylo v té době úplně obvyklé a je to opravdu svým způsobem unikát, protože ono jakoby vystoupilo mimo tu striktně filologickou nebo lingvistickou literární tradici studia, jakoby hispanistiky nebo portugalistiky. A postavilo se vlastně jako svého druhu areálové studium, což opravdu nebylo úplně obvyklé v tehdejším komunistickém světě. A bylo to ale také neúplně obvyklé nutně všude v západní Evropě. Prostě to pracoviště je jedno z těch zakladatelských pracovišť studia Latinské Ameriky v Evropě vlastně obecně. Od začátku ta koncentrace toho pracoviště byla a je to i v tom studijním plánu, se to tedy projevuje, na historický vývoj Latinské Ameriky, částečně i Iberského poloostrova, toho Pyrenejského, chcete-li, poloostrova, co znamená Španělska, Portugalska, ale v širších souvislostech, to znamená, není to úplně čistě historické studium, ani náhodou, ale historie je jádrem tohoto studia a vlastně to studium má i onen název, že iberoamerikanistika pomlčka dějiny Latinské Ameriky. Ale máme zde mezioborovou perspektivu, věnujeme se politickým, částečně eventuálně ekonomickým dějinám, dějinám umění, etnologii. To jsou prostě mixy, které nikde jinde takto najdete. Navíc doplněno o studium nativních kultur, to znamená indiánských kultur, ať už zase v historické perspektivě, nebo možno také studovat z perspektivy etnologické a tak dále. A to je opravdu velmi ojedinělý mix, tedy nejenom v České republice, kde jsme úplně ojedinělí, ale i v okolních tedy zemích. Současně SIAS se vždycky vyznačoval dosti silnou mezinárodní publikační činností a obecně silným mezinárodním zapojením. To znamená, pokud není pandémie, tak se u nás objeví dost zahraničních hostů, koná se dost mezinárodních konferencí, koná se dost mezinárodních workshopů. To znamená, studenti zde vidí odborníky, často opravdu na velmi špičkové světové úrovni z jiných zemí. A současně tedy publikační činnost centra také tedy vychází často ve velmi solidních, jak tedy mezinárodních časopisech, tak nakladatelstvích. Navíc tato, povězme, internacionalizace se neustále zvyšuje. Současně SIAS je, myslím, docela vidět na tom poli popularizačních aktivit, to znamená jakési komunikace se širší tedy s veřejností nebo se společností na téma Latinská Amerika, ale taky na ta téma s tím spojená, Pyrenejský poloostrov, eventuálně i Severní Amerika, kdy tedy lidé ze SIASu prostě vystupujeme v médiích nebo publikujeme někde popularizační věci, které samozřejmě nejsou součástí naší vědecké práce,
nejsou vlastně ani nutně součástí naší akademické práce, jde často o naše jakoby vlastně jakoby privátní publikační aktivity v tom smyslu, že odrážejí naše tedy privátní názory, ale toto zapojení je velmi důležité, protože ukazuje, že hrajeme nějakou relevantní úlohu v debatě o tom kontinentu a o jeho problémech. A někdy dokonce tu úlohu máme svým způsobem vyloženě dominantní, vlastně hegemonní. Takže to je tedy k tomu bazálně k tomu centru, jako takovému, k tomu našemu pracovišti, které tedy opravdu nabízí něco, co nikdo jiný nenabídne. Takto. Podívejme se teď na studium a na základní jakoby předpoklady, které k němu tedy vlastně jakoby vyžadujeme. To znamená, dostáváme se k těm praktičtějším věcem pro vás tedy důležitým. Jak jsem pověděl, to studium je navazující magisterské dvouleté. A teď takové ty opravdu praktické věci. Není, prosím vás, pokud se budete hlásit, potřeba, abyste v ten moment znali španělský nebo portugalský jazyk. Není to nutné, byť je to samozřejmě nespornou výhodou a byť očekáváme v podstatě už ten moment, kdy se buď hlásíte nebo půjdete na přijímací zkoušku, že s jedním z těch jazyků nějakým způsobem začínáte s tím, že u nás jakoby pak je pouze povinná atestace ze španělštiny, ale na relativně nízké úrovni. Nevyžadujeme tedy nějaké gramatické hluboké znalosti a tak dále. Pro nás je klíčová ta pasivní znalost španělského a eventuálně také portugalského jazyka. Tady můžeme víc z toho, můžeme víc z faktu, že kdo tedy to ovládá portugalský jazyk, tak pro něj naučení se pasivní španělštiny není vůbec žádným problémem, pokud vůbec tu pasivní španělštinu musí nějakým způsobem studovat. To znamená, nelekejte se, pokud neumíte španělsky. Nelekejte se, pokud neumíte portugalsky. Je to lepší to umět a hlavně je lepší, pokud, dejme tomu, se sem budete hlásit, což bych vám doporučil, tak je dobré, abyste vlastně v ten moment s tím jazykem nějakým způsobem začali, minimálně. A během toho studia dvouletého my zde jednak nabízíme kurz španělštiny, jednak zde máme na fakultě další možnosti, kde studovat španělský jazyk. Byly tady před námi vlastně kolegyně z romanistiky, které sice neučí jazyk pro extremisty, ale můžete tam tedy s nimi spoustu věcí bezesporu konzultovat a tak dále. A také zde máme jazykové centrum na Filozofické fakultě, které zase tu výuku jazyka na velmi kvalitní úrovni zajišťuje. To znamená, nebojte se toho, neumím-li španělsky, nemůže tam jít, není to pravda. Neumím-li portugalsky, nemůže tam jít, není to pravda. Ale během toho studia se vychází z toho, že se pasivní znalost toho jazyka, to znamená schopnost hlavně číst, naučíte a využijete-li některou z našich vlastně nekonečných praktických možností výjezdu ven, které jsou velmi solidní obecně, tak máte i možnost vlastně strávit dosti dlouhou dobu ve španělském nebo portugalském mluvícím světě. Samozřejmě v daný moment jsme limitováni všichni tou pandemickou situací, která, dejme tomu, v té druhé vlně nám do té Latinské Ameriky teprve nastupuje. Co ale je opravdu nějakým základním předpokladem, je alespoň pasivní znalost angličtiny, což je ale v zásadě obecné pravidlo na celé filozofické fakultě v magisterských jakoby cyklech nějakým způsobem. Jo. Nebo by to mělo být nějakým bazálním pravidlem, že prostě pasivně jste schopni číst anglicky, protože vy musíte umět jeden světový jazyk, chcete-li studovat mimo, vlastně chcete-li studovat světové dějiny. Nelze neumět světový jazyk. A pak byste vždycky měli umět samý jazyk té oblasti, kterou studujete. My máme obrovskou výhodu, my latinoamerikanisté nebo ibroamerikanisté, chcete-li. Výhodu, kterou nemá nikdo jiný, že vlastně dva největší západní jazyky, jazyky ovlivněné nějakým způsobem, třeba i latinou, že španělština vyloženě, angličtina skrze normandskou okupaci dosti zásadně, že tedy jsou současně světovými jazyky. Plus ta portugalština, že, kterou se mluví na každém vlastně kontinentě, na této planetě. To znamená, máme tedy tuto obrovskou výhodu, kterou nemá nikdo jiný. Máme lingvu franku, která je současně regionálním jazykem. To je neskutečná výhoda. Jádrem tedy toho studia, znovu opakuji, jsou dějiny Latinské Ameriky.
včetně předkolumbovského období, ale to neznamená, že by bylo vyžadováno nebo se dokonce očekávalo předchozí studium nějakého historického oboru. Od toho jsme zde my, abychom vás ty věci učili a hlavně vy, abyste samostudiem a těmi dvěmi roky, které vlastně máte státem zaplaceny, garantovány, abyste se vzdělali, tak abyste se vzdělávali během těch dvou let. To znamená, není to tak, že se může jít pouze historik, který mluví španělsky. Jo, aby nevznikla tato obava. Naopak, my vítáme kohokoliv, vlastně odkudkoliv, kdo ale ví, co jde studovat. To je velmi důležité uvědomit si, co jde studovat a pak se tomu věnovat, protože si vás historikem se nikdo nerodí. Jo, historikem se stanete, když to studujete a právě u nás to studujete, tak si jim stáváte. Jo, máte na to dva roky, to je pouze o rok déle, než kolik mají historici v bakalářském cyklu, kde navíc ještě studují v té době spoustu vedlejších věcí souvisejících s nějakým obecným základem. To znamená, je to dost dlouhá doba na to, abyste se nemuseli bát toho, že když něco na vstupu neumíte, že vás to ovlivní během studia, proto vy na to studium právě jdete, abyste tu situaci na vstupu radikálně velmi dramaticky změnili. Navíc u nás kromě historické části jsou stále ve studiu zastoupeny kurzy z geografie, to znamená dáváme i důraz na geografické aspekty Latinské Ameriky. Je to dáno prostě tím, že ten region je opravdu daleko. Počítáme s tím, že mnozí uchazeči nebo studenti v něm neměli možnost být, byť dnes množství českých turistů jezdících do Latinské Ameriky je velmi vysoké, ale neočekáváme tuto věc, tak také na odborné úrovni tedy ten celkem komplexní region, jeho geografii vyučujeme. Taktéž literatura je zde dosti silné propojení na literární obory. Jsme na humanitně orientované filozofické fakultě. A jsou zde také zastoupeny některé kurzy, tedy jazykové, jednak ta výuka španělského jazyka pro ty, co s tím začínají. V podstatě to opravdu znovu opakuju, začátečnicky orientovaný kurz. A současně zde máme tedy také výuku dialektologie nebo verzí, spíše variant španělštiny v americkém světě, které jsou v něčem odlišné než tedy španělština iberská nebo španělština ze Španělska, byť i ta na tom ostrově, jak víte, má spoustu verzí, spoustu akcentů, dialektů a tak dále. To znamená, to naše studium zde obecně má v zásadě velmi interdisciplinární charakter, ale to jádro je historické. No, jádro jsou prostě dějiny toho regionu. Jaké jsou tedy zde výhody? Já už jsem je vlastně podle mě všechny zmínil, protože prezentujete-li SIAS, tak prezentujete výhody. Ale když bych shrnul tedy, co pro ty uchazeče znamená studium u nás jako za výhody, v čem je to opravdu důležité a proč byste se tedy měli hlásit. Opravdu jsme jediné pracoviště, kde se dějiny Latinské Ameriky studují v souvislostech. Existují v České republice historici věnující se dějinám Latinské Ameriky mimo filozofickou fakultu, ale nikde neučí na pracovišti, které by se věnovalo pouze tomu. A navíc tito lidé různým způsobem s námi spolupracují. To znamená, jsme jakoby jakási jádrová katedra, jádrové pracoviště, kolem kterého se tvoří nějaká ta buňka v podstatě dále. Současně ale my klademe důraz na historické studium v mezioborové perspektivě, proto se dostávám zase zpátky k tomu, nebo vracím se k tomu, že zde nemusí studovat vystudovaný historik. Naopak, my z uchazečů ty historiky děláme, tak jako na historii nastupujete, nejste historik, tak tady je to něco podobného. To znamená, je ta mezioborovost vlastně usnadňuje takovou tu adaptaci, protože vlastně spousta lidí zde najde nějaké tedy stopy svých vedlejších oborových orientací. Máme výborné možnosti studijních a jiných pobytů v zahraničí. To souvisí jednak se samotným SIASem, s dohodami, které máme, ale jednak se samotnou filozofickou fakultou. Vlastně vedle Erasmus Mundus, vedle věcí, jako je Fond Mobility,
kdy můžete tedy si najít vlastně sami nějakou školu nebo nějakou instituci, požádat si o finanční příspěvek na pobyt na ní, to Filozofická fakulta umožňuje. Máme i jiné, ještě další jakoby, programy, mnohé, pravda, pak už omezené na doktorské studenty, ale je toho spousta a hlavně aktivní student, chce-li vědět, tak si sám ty možnosti ještě tady může vytvářet. My můžeme uzavírat Erasmus dohody, i pokud by někde byl nějaký silný zájem, který by se jevil i udržitelně tedy v budoucnu, že by to nebyla výměna jenom pro jednoho studenta, tak můžeme tyto věci i navazovat. To znamená, chce-li student opravdu věc Filozofické fakulty, tak má neskutečné, v porovnání s jinými institucemi, a to nejenom v Česku, má neskutečné množství možností. A současně tedy s tím souvisí ten další bod, my máme velmi dobré mezinárodní kontakty. To znamená, i když nevyjedete do zahraničí, tak to zahraničí dojede za vámi. My zde máme velmi časté zahraniční návštěvy, organizujeme každý rok minimálně dvě v podstatě mezinárodní konference. K tomu se koná spousta workshopů. Navíc i zaměstnanci tedy katedry se právě tím, že se zapojují do různých popularizačních akcí i mimo SIAS, no, chodíme opravdu na debaty a tak dále, tak i tím vlastně zprostředkováváme jak znalosti tedy ze zahraničí, tak nějaké perspektivy cizí, protože myslím, že mohu povědět za nás, za všechny, že v zásadě jsme velmi napojeni na nějaký tok tedy oborový tedy mimo naše hranice. To znamená, ta internacionalizace je velmi dobrá. Stejně tak, když nastoupíte na SIAS, tak se stanete součástí Filozofické fakulty a můžete využívat její extrémně širokou intelektuální infrastrukturu. To znamená, můžete chodit na kurzy z jiných kateder, zajímá-li vás jako jazyková stránka, zajímá-li vás jazyky, máme zde neskutečně širokou paletu na Filozofické fakultě, v podstatě jazyků, ojedinělou, opravdu světově ojedinělou. Jo, takové univerzity jako Harvard nenabízí takové množství jako jazyků, jako nabízíme my. Současně zde nabízíme možnost dovzdělávání se v historických disciplínách, tedy Filozofická fakulta má velmi silné historické katedry, několik jich je. Máme zde možnost dovzdělávání v sociálních vědách. Filozofická fakulta má jak katedru sociologie, tak katedru politologie. To znamená, můžete si doplňovat velmi intenzivně vzdělávání tam. Navíc Filozofická fakulta je velmi solidně napojena do mezinárodních vědeckých databází, to znamená, dostanete se k časopisům, k článkům z moderních tedy časopisů i těm nejnovějším často. A máme sami velmi solidní knihovnu. No a obrovskou výhodou studia nejenom na SIASu, ale na Filozofické fakultě je to nejdůležitější. Prostě budete číst a potom budete znovu číst. To znamená to nejlepší zase člověku v podstatě, pokud má trochu intelektuální background a to student Filozofické fakulty mít musí, tak to je to nejlepší, co se člověk může stát. Jo, prostě budete se seznamovat věcmi, budete si klást spoustu otázek, budete se seznamovat se spoustou konceptuálních záležitostí, se spoustou teoretických výzev v podstatě. Jo. Budete studovat, pokud půjdete k nám, já doufám, že k nám nastoupíte, budete studovat jeden z nejzajímavějších regionů na světě vůbec. Jo? Jeden z regionů, který je součástí západního a vlastně atlantického světa, bez zesporu, ale který v něm obsahuje jednak výrazné prvky mimo tento svět a který svým způsobem odráží určitou bídu toho západního světa, to nejenom v tom nejtradičnějším pojetí. Víte, že Latinská Amerika je spolu se subsaharskou Afrikou sociálně nejvíce rozděleným tedy kontinentem na světě, jsou tam největší tedy rozdíly, ale také je to tedy kontinent, který ukazuje určité jakoby problémy ve fungování mezinárodního kapitalismu, periferní zapojení těch zemí do mezinárodního kapitalistického systému a tak dále. Jo, Latinská Amerika nabízí neskutečné množství výzev pro studium ta politického vývoje, neskutečné množství výzev pro studium mezietnických vztahů, různých vlastně úrovní fungování společností od tedy
úrovně bezmála prvobytné společnosti, prvobytně pospolné společnosti, nebo lovců, sběračů v podstatě u nějakých amazonských kmenů, až po největší vlastně high-tech technologie pro bezmála kosmické programy, jaderné programy, které dnes mají země, jako je Brazílie a tak dále. To znamená, je to v jednom vlastně balíku máte něco takového. Nic lepšího si dva komparativně uvažující vzdělanec nemůže přát než Latinská Amerika. Současně je to všechno, to je obrovská výhoda, pokryto jedním, maximálně dvěma dostupnými jazyky. Což, co by za to kolegové orientalisti dali, kdyby nějakou tu lingua franku tam univerzální srozumitelnou mezi těmi národy nebo mezi těmi pospolitostmi společnostmi měli. Takže to je tedy k tomu. Teď poslední věc, než dám slovo zástupkyni tedy našich studentů, ne tedy šéfce žádného studentského spolku, ale jedné z našich nejperspektivnější, tedy spíše studentce Ani Libánské, která vám poví mnohé věci o studentském životě, tak poslední věc, některé technikálie k přijímací zkoušce. Budete se hlásit tedy podle pravidel, které najdete na stránkách Filozofické fakulty, hlásí se pouze elektronicky letos, asi tak myslím, už i zůstane. Jelikož jsme magisterské studium, tak se vás týká termín do konce března. Nehlásíte se k nám, jde to na Filozofickou fakultu, ten systém je velmi výborně popsán díky skvělé práci našeho tedy oddělení jako vnějších stavů a přijímacího řízení, všechno tam máte. Co se týče té naší samotné zkoušky, jak pak probíhá, tak my opravdu bohužel teď nevíme, jak bude probíhat v létě. To nevíme, protože nikdo vlastně nic neví. To znamená, my stále můžeme doufat a doufáme v to, že by mohla být prezenčně, že už by nějaké ty psy, že by jsme mohli padnout někam na rozumnou úroveň. Doufáme v to velmi intenzivně. Takže by ta zkouška byla jednokolová ústní, kde by tady sedí jako komise složená z pracovníků, kdy vy tedy dostanete podle pravidel, které máme uvedeny na našich stránkách, otázky ze seznamu okruhů otázek, tam jsou stanoveny okruhy, na co se můžeme ptát. Současně předložíte tedy seznam literatury, který bude nějakým způsobem zohledněn při výběru těch otázek, těch okruhů. Současně může být uspůsoben a ta literatura může, ale nemusí vycházet ze seznamu doporučené literatury, která je taktéž k dispozici na našem webu. Tady máte odkazy, na to se všechno můžete podívat. Já bych teď nerad do toho úplně zabrušoval, protože ty věci jsou tam tak důkladně vysvětleny, že nemá cenu verbálně zestručňovat něco, co je celkem solidně popsáno a kdykoliv se k tomu můžete vrátit. Každopádně znovu opakuju, ta literatura je doporučená a jelikož jsme budeme na magisterském oboru, to znamená každý, kdo k nám jde, je už vysokoškolák, má status vysokoškolsky vzdělaného člověka, tak vlastně vycházíme z toho, že se nemusí nutně držet našeho seznamu literatury, že je to vlastně už nějakým způsobem rozvinutá, jako samostatná, intelektuálně založená bytost, která by jako tyto věci měla zvládnout. Tak já teď se zatím odmlčím, pokud nejsou nějaké akutní dotazy v tento moment. Nevím, máme tam něco, Aničko? Máme nějaký? No já teda nevidím, že by se někdo hlásil. Nic nemáme. Tak jo, tak zatím nepak, kdykoliv tedy potom bude prostor na dotazy. A znovu opakuju, kdybyste do toho chtěli nějak akutně jakkoliv vstoupit, neváhejte, nestyďte se, nebojte se naprosto volně. Tak já teď dám slovo studentce tedy iberoamerikanistiky Ani Libánské, která vám bude prezentovat takovou tu studentskou stránku života na SIAS, ale taky asi mě v mnohem možná tu vlastně prezentací doplní a tak dále. Tak jo, tak zatím děkuju za pozornost a Aničko, máte slovo. Tak dobrý den, já se jmenuji Ana Libánská a jsem tedy studentkou, jak už bylo řečeno. Teď se vám pokusím nasdílet prezentaci. Aha. Jo, měli byste to vidět? Jo, je tam, asi? Vidím. Super. Ano, je tam. Tak jo, já si to ještě dám na nějaký lepší zobrazení.
Možná zmáčkněte tak teď se ukazuju jako technicky hodně nezdatná. Možná zmáčkněte F5. Zkuste to. To si myslím, že na mém počítači asi úplně nebude fungovat. Vy máte Maca? To je, gratuluji, ale vidíte, začínáte. Vidíte, někdy je lepší mít nespolehlivé čínské Lenovo, které kdo ví tedy, co o nás kam vysílá, ale Maca. Ale já myslím, že to takhle stačí, že to vidíme. Jo? Že objevila jsem to tlačítko přepnout zobrazení na celou obrazovku, ale přesto teda to nefunguje. Ale takhle to vidět dostatečně, nebojte, můžete použít takhle. Mm-hmm. Tak, já vám tady nejdřív ve stručnosti představím Iberoklub, což je takové uskupení studentů, skrze které právě budete mít možnost se podívat na různé exkurze, budete se moct zúčastnit různých setkání, ať už jsou to vánoční večírky nebo nějaké více neformální akce. Je to vlastně klub, který založili studenti a absolventi v lednu 2012, a to po dvou exkurzích, konkrétně po exkurzi do Ralska a do Berlína. A měl za úkol vlastně sdružovat tedy ty studující i absolventy a jednak teda udržet kontakt mezi těmi lidmi a zároveň i těm zájemcům o obor a o Latinskou Ameriku, tak dát možnost se vlastně s těmi lidmi setkat, popovídat si o tom a udržovat prostě přátelské kontakty. A v současnosti tak ten spolek tedy není příliš aktivní, je to samozřejmě způsobeno koronou, nicméně v minulém roce se uskutečnilo mnoho akcí, o kterých vás za chvíli povím. Když bych tedy zmínila, co se už stihlo v historii, tak poměrně často jezdíme do Berlína, což se děje za mě hlavně kvůli tomu, že vlastně v Berlíně je Iberoamerikanische Institut, což je asi úplně nejlíp zásobená knihovna, co se týče Latinské Ameriky v Evropě, což je velká výhoda, protože máme to skutečně 4 hodiny z Prahy, můžete si tam udělat kartičku, můžete vlastně si půjčovat i mnoho knih přes internet, mají vlastně opravdu hodně elektronických zdrojů a právě do této knihovny se ty exkurze vlastně pořádají. Funguje to hodně na bázi toho, že co si studenti zorganizují, to mají, ale tak vlastně funguje celý ten Iberoklub, potažmo veškerý ten studentský život na Iberu a možná nejen na Iberu, ale i na celé Fildě. Přijde mi, že kromě toho, že to pro vás může mít velký akademický přínos, tak je to výhodné i v tom, že vlastně naše exkurze, tak za ně máte kredity. Jsou to vlastně kredity skoro úplně zadarmo, třeba tuším, že za tu exkurzi do Berlína, tak jsou, teď nevím, jestli 2 kredity nebo 1 kredit, ale když jsme třeba loni měli takhle 2 exkurze za rok, za jeden školní rok, tak přeci jenom už jsou to takové malé kredity, které se vám třeba potom můžou docela hodit. Ale tak kvůli tomu tam samozřejmě nejezdíte. A kromě toho Berlína, tak se uskutečnilo spoustu dalších exkurzí po celé republice. Byly to hlavně exkurze, které byly nějak vlastně spojené s Latinskou Amerikou. A ať už třeba exkurze do muzea vystěhovalectví do Latinské Ameriky, potažmo tedy do Brazílie, a nebo například nějaké exkurze do jezuitských archivů. Tady vidíte tedy krátký výčet toho, kam se naši studenti od toho roku 2012 zatím měli možnost podívat. Ale jak jsem říkala, pokud budete chtít být aktivní a bude vám připadat něco zajímavé, něco, co se bude týkat Latinské Ameriky, tak když sami nějakou exkurzi budete chtít zorganizovat, určitě vám vedení, respektive naši vyučující výjdou vstříc, se vším vám pomůžou, stejně tak třeba i starší studenti, stačí se prostě zeptat a není problém cokoliv zorganizovat. V rámci toho Iberoklubu tak se také uskutečnily různé workshopy, semináře a přednášky přímo na Fildě. A výhoda je v tom, že ve chvíli, kdy si vlastně nějaký třeba workshop organizují sami studenti, tak ve chvíli, kdyby tam měli přednášet nějaké svoje příspěvky, tak mají možnost si to vyzkoušet před, řekněme, méně kritickým publikem
A myslím si, že pro lidi, kteří by se chtěli profilovat do budoucna akademicky, tak to může být docela velký přínos právě v tom, že si to vyzkoušíte tak nějak na nečisto a zároveň obohatíte své spolužáky a oni zase obohatí vás nějakým svým příspěvkem. Takže opět, kdybyste měli třeba zájem organizovat nějaké přednášky nebo klidně třeba i promítání, tak určitě je tady možnost vlastně. Celý ústav tak sídlí na jednom patře, by se dalo říct. Máme k dispozici relativně hodně možností, máme k dispozici vlastně celou půdu. To je důležité zmínit, to potom uvidíte na fotkách, že vlastně ve Šporku je úplně skvělá půda, je to taková velká podkrovní místnost, velmi prostorná, kde se právě koná hodně akcí a hlavně tedy různých konferencí, ale jsou tam i přednášky. Takže pokud byste chtěli třeba organizovat klidně nějaký filmový klub, taky si myslím, že tam máte možnost. Co tedy dělá Iberoklub dál, tak dříve organizoval různá setkání, především tedy setkání doktorandů ve studentském klubu Celetná. To si myslím, že už tedy patří spíše minulosti. Dřív se tam tedy konaly i vánoční večírky, ovšem právě naposledy jsme se přesunuli na tu půdu, která mi přijde daleko lepší pro setkávání než ten studentský klub. Nicméně opět je to celkem na vás, pokud byste měli nápad setkávat kdekoliv jinde, myslím, že to oceníme. Co ještě ten Iberoklub dělá, tak se snaží poskytovat studentům nějaké informace, ať už třeba o výjezdech, nebo klidně o studiu. Můžete se vlastně v rámci toho spolku na kohokoliv obrátit, především tedy na ty starší studenty, zeptat se jich třeba na radu, jak konkrétně postupovat, když třeba chcete někam vyjet, jak už bylo zmíněno, tak vlastně těch možností je hodně. Není zase tak těžké se v tom zorientovat, ale kdybyste třeba chtěli pomoc v tom, jakou školu zvolit, kam naopak třeba nejezdit, tak opět je dobré kontaktovat prostřednictvím toho Iberoklubu třeba nějaké starší spolužáky, co vám to rádi zodpoví. Tak teď tady mám pár fotografií. Tohle je konkrétně tady z exkurze v Berlíně. Tady je fotografie právě tady z Muzea vystěhovalectví do Brazílie. Tady je fotografie ze zámku Kinžvart. To jsou tak nějak všechny fotografie, co jsem našla. Dřív jsme měli na stránkách docela hodně rozsáhlý archiv. To bohužel tedy někam zmizelo. Tak a co tedy děláme v současnosti? Už jsem to trochu nakousla. Tak vlastně pokračují ty zájezdy do Berlína, nebo zájezdy spíše tedy exkurze. A to si myslím, že pokud budete chtít, pokud se proto váš ročník rozhodne, tak určitě s vámi někdo z vyučujících rád pojede. Budete si tam moct vlastně domluvit nějakou exkurzi po tom archivu, opět pomohou vám tam zařídit si kartičku. Výhoda je, že ten archiv vlastně sousedí se státní knihovnou v Berlíně, která opět má naprosto skvělé možnosti, co se týče elektronických zdrojů. Takže myslím si, že nevím, jestli to stojí třeba 2 eura nebo něco takového, ta kartička, tak je to skvělá možnost, jak se obohatit. A my jsme tady v Berlíně, to byla tuším poslední akce vlastně Iberoklubu, byli jsme v Berlíně teď minulý únor, skoro poslední možnost vůbec někam vyjet. Jinak tedy pořádáme občasná setkání, byť tedy teď spíš hodně sporadicky. Jak už jsem říkala, tak pořádáme ty vánoční večírky, které jsou skvělé v tom, že se tam opět máte možnost setkat třeba i se staršími absolventy. Skutečně na ten vánoční večírek minule tam přišlo třeba 30 lidí. Tolik lidí vlastně normálně ani při celém studiu většinou nepotkáte. A loni jsme taky pilotně pořádali seznamovací kurz, což je určitě super v tom, že se budete mít možnost seznámit nejenom s tím oborem, ale neformálně se vlastně potkáte i se svými spolužáky. A určitě doporučuji se zúčastnit, pokud tedy vůbec bude ta možnost ho uspořádat. Letos bohužel jsme tedy seznamovací kurz vůbec nedělali. Logicky nám to ta situace úplně neumožnila.
A pokud byste měli zájem, tak se také můžete stát pravidelnými odběrateli našeho Iberoklubu, respektive tedy Ibero newsletteru, kde posíláme také opět hodně sporadicky, tak posíláme informace o tom, co se vlastně zrovna děje, jaké akce se konají na naší katedře a tak dále. A zároveň na tuhle adresu můžete napsat i v případě, že byste měli jakékoliv otázky, co se týče třeba studia. A víc informací tak určitě najdete na našich stránkách. Konkrétně tam tady máme svoji vlastní kolonku, kterou si snadno najdete, když rozkliknete Ústav katedra v menu. Tak je tam Iberoklub. Tak tady je ještě fotografie ze seznamovacího kurzu. Tady potom vidíte naší půdu, respektive tedy půdu ve Šporkovského paláce, kde, jak už jsem říkala, se kromě různých konferencí a přednášek mohou konat i neformální akce. Tohle je tedy konkrétně fotka z našeho vánočního večírku. A tady potom mám ještě jednu fotku a to je tedy z onoho Iberoamerikanische institutu v Berlíně, kde jsme byli tedy minulý únor. Tak a ještě tedy vám povím něco o tom, kde nás vlastně najít, pokud byste měli jakékoliv otázky nebo prostě by vás zajímalo, co se na naší katedře děje. Tak můžete nám napsat mail, můžete se podívat tedy na naše stránky, můžete se podívat na náš Facebook, což vidíte tady tu adresu. A co je teda teďko novinka, tak můžete vlastně se přihlásit i pro odběr našeho Iberu newsletteru, což je taky na stránkách. Tam se toho dozvíte vlastně docela hodně, hlavně třeba o tom, kdybyste si chtěli udělat představu, co konkrétně je u nás za konference, za přednášky, kdo k nám třeba jezdí, nebo jaké byly třeba nově publikované publikace členů našeho centra, ale je tam něco i o studentském životě. Tak to by bylo ode mě asi tak všechno. Pokud zase máte jakékoliv otázky, tak vám je ráda zodpovím. Jen tady musím najít, jak se... No, pardon. Jo, dobrý. Tak, já moc děkuju za výživnou a jistě jakoby stimulující prezentaci. A teď bych vám tedy dal komukoli z vás slovo. Asi bychom zatím použili tu metodu, že se prostě hlaste, tam je ta funkce zvednuté ruky, jestli vidíte v tom MS Teams, ale pokud ji nevidíte, tak normálně zapněte si mikrofon, klikněte na něj a neváhejte a promluvte k čemukoliv, zeptejte se, komentujte. Jsme tady opravdu, od toho máme na to 15 minut prakticky, nebo necelých 15 minut, tak neváhejme a využijeme čas. Tak, kolegyně Nešpůrková do toho. Dobrý den. Já bych se možná jenom zeptala ohledně výjezdu. Chci se zeptat, jestli je možné vyjet už v prvním ročníku magisterského studia a popřípadě, jak probíhá to výběrové řízení, kolik například má kol a podobně. No, není to, myslím, že to možné není v prvním. Teď nejsem jist, Anna Libánská kroutí hlavou, že to nelze. Myslím, že ne. Ale výběrové řízení, pokud na Erasmus, tak probíhá vlastně v praxi. Ono to se to může měnit, jo? Ale ta dosavadní zkušenost za několik uplynulých let je taková, že v podstatě, povím-li to velmi jednoduše, bych vám to nechci garantovat, ale kdo chce, tak v podstatě je to. Jo, ten rozhodnutelý není nějaký nevýhodný poměr vlastně nabídka, poptávka. Jo, to znamená... Nahlásíte se do výběrového, dojdete na ten pohovor, vy v podstatě oznámíte, kam chcete jít a proč. Kolegy a Aničko do toho. Otázka nebyla směřovaná právě spíš na tu Latinskou Ameriku, protože jsem když tak čerstvá účastnice výběrového řízení, tak si můžu klidně podělit o to, jak to vypadá. Tak do toho, podělte se. Riky, tak... Teda bohužel teď to nejde, takže já jsem vlastně nevěděla, byť jsem teda byla vybrána. Ale tam je to strašně jednoduché, protože pokud se člověk nehlásí
opravdu na nějakou hodně takovou, řekněme, populární univerzitu, což ale z těch škol na UKáčku mi přijde, že jsou spíš Spojené státy. Ta Latinská Amerika prostě za stolik netáhne z různých důvodů, tak se prostě dostane. My jsme se hlásili takhle na TEC do Monterey ve dvou a dostali jsme se obě dvě. Přijde mi, že většinou jsou to spíš formality, stačí mít v podstatě nějaký doporučující dopis. Někde možná je zajímá průměr, ale ten průměr je třeba 2,3, jo. Což si myslím, že zase není tak jako těžký splnit. A spíš teda, co je fakt důležitý, tak je důležitý mít nějaký papír, co potvrzuje jazykovou způsobilost. A to všude chtějí teda aspoň B2, což se na druhou stranu dá získat v tom jazykovém centru, takže to není zase tak složitý. Jako zkouška ze španělštiny, pokud ji jako nikdo nemáte, tak v jazykovém centru ta úroveň B2 mi přijde, že je spíš úroveň B1 ta zkouška. A tím to nechci nějak schazovat, ale fakt to jako není těžký. Super, tak jo, děkuji moc. Tak díky. Vidíte, že to opravdu je jednoduché. Navíc to, co zmínila Anna Libánská, to znamená ten TEC Monterey, to je jedna z nejlepších latinskoamerických univerzit. Jo? Jinak samozřejmě problém kapku se studiem v Latinské Americe je opravdu, jak zmínila Anna Libánská, jednak to není tak zas masivní zájem, ale vy ho můžete vyvolat, jo? Kdyby, vy můžete být aktéry toho zájmu. Jednak jistý problém s těmi univerzitami je ten vlastně velmi praktický v tom, že ono není úplně jednoduché s nimi podepisovat smlouvy, jelikož UK chce smlouvy v angličtině a občas jako není jednoduché ani univerzity v Argentíně, jo, dotlačit k tomu, aby byli ochotny kooperovat na této jazykové bázi. Jo, chtějí všechno tedy španělsky. Ale jinak jako ty možnosti opravdu jsou a je to jednoduché. To znamená vlastně až s podivem jednoduché, bych povedal. No. Do toho ještě, Aničko. Ještě teda jediná důležitá věc, že co možná může být trochu tricky, je to, že všechny ty termíny jsou hrozně, hrozně dopředu. Takže je dobrý, když chcete vyjet, si to naplánovat třeba klidně rok a půl dopředu a vyjet, kdy chcete vyjet. Protože tuším, že přihláška vždycky na ten... musíte aspoň rok předem si podat přihlášku, jo. S tím, že potřebujete mít všechny ty dokumenty plus třeba to potvrzení o jazykové zkoušce, tak pokud ho nemáte, tak opravdu rok a půl předem si to prostě musíte rozmyslet, jinak to nestihnete. To je jako dobrý jenom mít na paměti. Je, dobře, děkuji za informaci. Tak další dotazy. Neváhejte, ptejte se. Tak a kolego do toho. Tak, dobrý den, slyšíme se dobře. Dobrý den. Slyšíme se, možná zkuste trošku víc nahlas, nevím, jestli je to jenom můj problém, ale slyšíme se. Dobře. Já bych se rád zeptal ještě k té přijímací zkoušce. Já jsem si přečetl vlastně na stránkách SIASu, že uchazeč předloží k nahlédnutí bakalářskou práci. Je třeba jakoby v tom bakalářském studiu už nějak jakoby přemýšlet nad tím tématem, aby to nějak souviselo s tou Latinskou Amerikou, protože třeba já dělám hispanistiku a tam jako úplně nejde psát o dějinách vlastně Latinské Ameriky, nebo je to úplně jedno vlastně, o čem ta bakalářská práce je? Je to v zásadě úplně jedno. To znamená, nebojte se, pokud nemáte nic s tím spojeného, že by to byl problém. Je to tak spíš, tam je ta klauzule je tam dána, že pokud by to souviselo, tak bychom se o tom, dejme tomu, bavili. Jo, na té bázi. Ale pokud to nesouvisí, tak vás to nijak nehandikipuje, je to úplně jedno. Nebojte. Dobře. A další otázka ještě jenom k tomu seznamu vlastně literatury, jestli jsem to správně pochopil, tak vlastně jakoby uchazeč předloží teda nějakou vlastní literaturu a vy si třeba nějakou vyberete a nad tím konkrétním titulem jakoby proběhne diskuze teda. Ano, v kombinaci s těmi okruhy, které máme, ale v zásadě budeme vycházet z toho seznamu literatury, který pokud studujete hispanistiku, tak vlastně asi bude počítán velmi dlouhý, takže něco najdeme, něco, co nás jakoby zaujíme, tak pokud jste hispanista, tak jako, že to pro vás není. Máte jako velkou komparativní výhodu, takže z toho seznamu, ano, jo, to, jako toho bych se neobával. Jo, takže dobře. Takto. Děkuju. Dále, nebojte, ptejte se. Tak, máme 12.50, to znamená, to je takový ideální čas, abychom také dali pak šanci
našim následovníkům v této místnosti, aby si nachystali techniku a tak dále. Tak ještě jednou se zeptám, zdali opravdu už žádný dotaz není. V chatu nic nemáme, jak tady vidím. Tak já jednak tedy děkuji Ani Libánské za výpomoc a velmi aktivní účast. Děkuji vám za pozornost, za zájem. Doufám, že tedy se nevidíme, nebo respektive, že se někdy uvidíme, asi takhle, že se uvidíme v nějaké dohledné době, snad tedy v květnu nebo v červnu, podle toho, kdy budeme mít tedy vypsané to myslím v červnu, ty zkoušky. Tak se mějte hezky a zvládněte tedy toto nelehké období. Naschledanou.